Co to je? Tak to... Slyšíš mě? 1, 2, 3, 4. Co si dělají prdel? 1, 2, 3, 4. Děkuji. Ty vole, teď... Zabij ho prej. Tak to je tohle, je prostě nová. Jak čumí, to úplně se hodí teď ta scéna k tomu. Tak se s váma loučím, čus.